Nazdar. Hele, dneska, 1. května, svátek práce, oslavujeme prací. Jo. Potřebuji vyčistit boiler, takže ho nějakým způsobem musím odpojit. Dostat z ní vodní kámen, protože mě dělá trošičku bordel s teplotou. A taky na něm potřebuji udělat nějakou úpravu, která mě zajistí to, že mi nebude zbytečně žrát elektriku ze sítě v noci, ale že bude tu elektriku v noci brát jenom, když je opravdu potřeba. Čistit tenhle boiler je docela oser, jo, protože jak tam mám tu třífázovou spirálu, tak musím všechny ty dráty odpojovat, ještě tam mám termostat, jo. Je to docela pitomý, takže s tím se taky budu snažit něco udělat, ale teďka mě nezbývá nic jiného, než to prostě odpojit. A ten zbytek bordelu, co bude v boileru, tak ten hodím tadyhle do sudu a snad to bude dobrý, no, hele. Čistil jsem to před rokem, uvidím, jak to bude vypadat, ale podle těch grafů, tak to vypadá docela děsivě. A teďka potřebuji dostat z toho boileru horkou vodu, abych se nepopálil, až to budu vypouštět. Ten přívodní ventil bohužel netěsní. Asi mi z toho trochu poteče voda. Z předtlakového ventilu, který jsem teďka otevřel, tak mě to teče tadyhle do odpadu a odpouštím výstup. Ale jak se toho dotkneš, tak to začne týst voda, jo? Mám to někde výborně utěsnit. Ale tady mám takovou pěknou izolaci, kterou jsem právě zlikvidoval. Není na to, když máš na práci ty správné pomůcky. Dobudla. Pěkný, ne? Tak nejde, no. Ale bylo to těsný. Máme skoro prázdno. Loni, když jsem ten boiler čistil, nebo možná vlastně předloni, ono už je to skoro rok a čtvrt, tak to bylo zarostlý tak, že jsem tu spirálu původní nemohl ani dostat ven. A v tom boileru byla vrstva toho kamene asi takhle, byla stuhlá, jo. Tady jsem to z toho normálně vysypal, trochu jsem to zaštěrchal drátem a šlo to ven, takže je vidět, že čistit to jako jednou za čas je docela dobrý nápad. Jenže komu by se chtělo vypouštět boiler, že jo? Pokaždý, když to dělá, no. Kor, když je to takovýhle disaster. To bude zajímavé, až se podívám na video a zjistím, kdy mi vypadly ty plastikové vložky, co nutně potřebuju. Víc to asi čistit nebudu, ať si to nezničím. Zajímalo by mě, jestli někdo víte, jestli tohle to přežijou nebo nepřežijou ty spirály ještě další rok, ale nestojí to moc peněz, tak snad to bude dobrý. Teďka si musím to vodu vynosit, než začnu hledat ty dvě plastové vložky, co jsem tam ztratil. Doufám, že neplavou a neskončí v kanále. Tak hele jo, tenhle bordel mi zbyl po roce a pár měsících používání boileru. Takovouhle máme skvělou vodu. No a teď v tom budu muset najít dvě zasraný plastové podložky. A ty podložky mají úplně stejnou barvu jako ten vodní kámen. To je zasraný vápencový bahno. A teď vám řeknu, jaký je můj geniální plán. Já jsem totiž přišel na to, že když mám tady dole termostát na napájení z nočního proudu, tak večer, kdykoliv vypustím jenom trochu z teplý vody, tak se mi dolů nahrne studená a ten termostat se sepne a zbytečně mi to žere elektriku z nočního proudu. Přitom já to vlastně jako na nic nepotřebuju. Mně by bohatě stačilo, kdybych sepnul ten boiler na noční proud, až když v něm není žádná teplá voda,
To znamená jenom v případě, že jsem ho skoro celý vypotřeboval. Když mám termostat tady, tak se mi to sepne okamžitě. Ale když mám termostat tady, tak se mi to sepne až ve chvíli, kdy jsem z toho boileru vypustil 2/3 vody. A to já chci teďka udělat. Takže musím otevřít izolaci, dostat tam čidlo termostatu a tady jsem si vymyslel, že ho dám do téhle krabičky, aby byl jako pěkně skovaný. A ten boiler se mi na noční proud bude spínat pouze v případě, že je skoro prázdný. To znamená, jestliže mi to přes den stihnou dotápět soláry, no tak se to na noční proud nezapne vůbec a ušetřím peníze. Držte mi palce. Vrtačka, no. Já jsem tady s ní vrtal. Tak. No teď uvidím, jestli to bude zavřít. No. To je krása, co? Tak tady máme teplotní čidlo namontovaný na vršek boileru. To znamená, že v noci se nám zapne boiler na noční proud jenom v případě, že je v podstatě prázdný. A pokud ne, tak se to nechá na ráno na fotovoltaiku. Tak to je, já to jdu teďka zapnout, jdu to vyzkoušet, to je dneska všecko a držte mi palce. To mám starýho notebooka, abych viděl, co se mi tu děje. Teďka vidíš, že mi přitekla ledová voda 13 stupňů, mezi tím sluníčko. Takhle dlouho jsem to měl vypnutý. Teďka už mi to zase naběhlo na plný výkon, včetně vytěžování směniče, včetně stejnosměrního napájení. Všecko jede, tak se budeme těšit, že bude zase teplá voda.